Vítám vás u hodiny dějepisu, kterou vás budu provázet. Já vás teda vítám na hodině dějepisu a už teda začneme. Dnešní téma, které jsem si pro vás připravil, bude Mnichov, takže budeme se bavit o zářivých dnech roku 38 a tou nejzákladnější asi věcí, kterou bych vám chtěl teďka ukázat, to znamená, kterou si vlastně provedem celou tou epochou, si podíváme přes aplikaci Jamboard. To znamená, buď už teďka v učebně vidíte, v práci v kurzu vidíte Jamboard, a nebo já vám úplně jednoduše pošlu vám do chatu odkaz na tuto hodinu. Doufám, že se tam dokážete všichni připojit. Pokud ne, tak minutku vyčkejte a už byste tam měli být. To znamená, měli byste se všichni dostat do té učebny. Já vám s dovolením rovněž nasdílím obrazovku. Komunikace v rámci hodiny probíhá přes Google Meet, který umožňuje například posílání odkazů nebo sdílení obrazovky s ostatními uživateli. Tak, abyste viděli to, co vidím já. No a jelikož budeme se bavit teďka o Mnichovu, tak samozřejmě bavíme se o těch zářivých dnech, které vedly k celému tomu vlastně té tragédii. Já předpokládám, že už nějaké znalosti máme, dejme tomu z minulé hodiny, a úplně první aktivitu jsem teda pro vás připravil, je vlastně tato karikatura, kdy předpokládám, že poprosím, protože nás tady je trošku více, tak já vás budu s vaším svolením, budu vás oslovovat jmény. Tak jenom se tam vidíte Mnichovskou dohodu všichni, když po případě ji máte otevřenou u sebe? Ano. Výborně. A já teda poprosím, jestli můžu poprosit třeba Petru Cvejnovou, jestli tady vidím, že tady je. Jestli by nám dokázala úplně jednoduše, protože tady to funguje tím, že vlastně přetáhnete tu kartičku, jestli byste nám mohla přiřadit jednotlivé postavy, jednotlivé kartičky k těm postavám. To znamená, jenom chytněte tu danou kartičku a přesuňte na tom prvním slajdu. Já tady mám ale nastavený pouze zobrazení, mě to nejde přetáhnout. Jo, už byste měla moc, to znamená, dejte kdyby znova načíst. Já už jsem dal znova, že už můžete upravovat. Když to znovu načtete, tak už byste měla mít možnost být editorem. Aspoň jsem to... Takže mi to pracuje. Tak. Ještě se jednou podívám. Editor. Všichni byste měli být už editoři. Jamboard je skvělým nástrojem pro skupinovou práci, kdy v přímém přenosu vidíme aktivitu ostatních. Žáci mohou společně tvořit či se opravovat. Takže ano, výborně, už vám to pěkně jde. Ježiši. Výborně. Se mi tady nemůžu se dostat k těm, jo. Ježkovi. Paráda. Tak. Tak. Moc vám děkuji. V aktivitě je využita karikatura jako vhodný materiál pro zamyšlení a rozvinutí další diskuze. Co si myslíte ostatní? Je to v pořádku? A je tam prohozený Daladier s Chamberlainem. Jo, to myslím taky. Tak, přesně tak. Je tam prohozený Daladier s Chamberlainem a tohle je vlastně taková klasická karikatura, která vlastně nám symbolizuje celou tu válku. Je tam jedna postava, která tam nepatří. Stalin tam nepatří. A teď bude samozřejmě úplně zásadní otázka, protože bavíme se o mnichovské události, víme, že jsme v září 38 a tady by mě zajímalo jedna zásadní věc a to bude jednoduchá, abyste teďka všichni na chviličku se zamysleli a zamysleli se nad jednoduchou otázkou. Co ti politici vlastně dělají? To bude první otázka. To znamená, co ti politici dělají, jak vlastně vypadají, co mají oblečené. To má jako první otázka na ten jejich vzhled. A po případě druhá věc, jestli tam jsou nějaké předměty, které se vyskytují na té karikatuře, které jsou tam nějak jako zásadní pro celý ten pohled této karikaturu. Tak jenom chvilku nad tím přemýšlejte. To znamená, jak jsou oblečení. A druhá věc, jestli tam jsou nějaké zásadní předměty. Tak já poprosím Janu,
Žákovou. Zkusila byste popsat jednotlivé ty osobnosti, které tam vidíte? Co mají oblečené na sobě? Takže Hitler a Mussolini jsou v uniformách Mhm. a ostatní tedy jsou v obleku běžném. Tam Mhm. asi to má představovat to, že už vlastně jako fašisté a nacisté v té době byli u moci v Itálii a v Německu. Aha. Výborně, výborně, to je úplně perfektní. To znamená, tady jsou zásadní ty uniformy a zeptám se ještě dál, tentokrát ty Jítky. A co ti ostatní? Stalin je vlastně, dá se říct, jakoby sladěn trochu s tím Hitlerem, že má vlastně podobné jakoby tu uniformu. Tak, podobnou uniformu. Může být. A teďka já se teda zeptám, já trošku dám bokem ty kartičky. No a ta druhá moje otázka, která tam byla vlastně na to, jaké tady jsou předměty. Protože krásně jste odhadli, že tady máme nějaké jako uniformy, to znamená, že tady nám vyjadřují, jsou tady osobnosti, které jsou v uniformě, jsou ve vojenském. Pak tu máme nějaké předměty. Určitě za nima je mapa Československa. Mhm. A mezi těmi 4 je globus. Tak to asi tak značí to rozhodování o Československu, o Mnichovu, teoreticky o přerozdělení světa tím globem. A tady pod Stalinem je ještě nějaký mocenský pakt. Výborně. Viděl byste, co to by to mohlo znamenat, ten mocenský pakt? Molotov-Ribbentrop, teoreticky. Teoreticky ano i ne, ale máme tady nějaký mocenský pakt mezi nacisty a Itálií, to tam bude docela dobré, zase ale odhadla moc pěkně. Tak, no a teďka moje třetí otázka bez přípravy, protože ten karikaturista tady nechal vstoupit tu pátou osobu, to znamená Stalina a vám tu chybí možná doprovědná hláška, která vždycky pod každou karikaturou bývá. A já vám ji teďka prozradím, aby mě zajímalo, jak vlastně na ní budete reagovat, protože ta hláška, která je pod tou karikaturou a která vyšla 30. září roku 1938 v Daily Expressu a zní vlastně: páni, mluví jako že Stalin, páni, nemáte pro mne taky volnou stoličku? Během hodiny je vhodné děti povzbuzovat k samostatnému myšlení a aktivnímu zapojení se. Díky tomu lépe udrží pozornost, snadněji si zapamatují probíranou látku a naučí se formulovat a vyslovovat vlastní názor. Tak a teď mě bude zajímat, jestli byste dokázali odhadnout, proč vlastně ten vlastně autor té karikatury tady dal vlastně Stalin do úst: pánové, nemáte pro mě taktéž volnou stoličku? Tak já se domnívám, že by asi si chtěl taky kousek ukrojit. Že by si taky chtěl kousek ukrojit, no, to je docela, to je zajímavý poznatek. No určitě máte částečně pravdu, protože tohle je setkání vlastně největších státníků opět nad nějakým problémem. Máš někdo nějaký nápad? Mě tam zaujalo teda, že se obě postavy otáčí k tomu Stalinovi, přičemž když víme ten konec, tak nakonec ta otočená postava těch dvou zemí, který to reprezentuje, tak v podstatě ta otočka je dobrá. Takže je to taková třetí strana, která on se mírně usmívá, kdybych to brala jenom z té karikatury, a zřejmě tam stojí jako třetí strana, že jo? Která teda prozatím kouká, kdo by se s ní spojil. Výborně. Co je důležité, co chci říct si, že není nikdy úplně správných a špatných odpovědí u karikatury. Karikatura, a to je vlastně dobré tak jako pochopení karikatury, nemá vyjadřovat jako, že prostě má změnila navést rovnou na správnou odpověď, ale vlastně má vás k tomu zamyšlení. A vlastně to, že vlastně Stalin tam přichází s tou myšlenkou a nemáte taky jako pro mě nějakou volnou židličku, tak tady je myšleno z toho pohledu, že by vlastně taktéž chtěl vlastně rokovat a vlastně nějakým způsobem rozhodovat nad nějakým velkým problémem, který v té době byl. A ten problém toho Československa byl opravdu obrovský. A to, že se tady něco tak velkého odehrálo a teďka přicházíme k tomu, co vám vlastně chci ukázat, je to, že přišlo tady to velké zasedání, které mělo rozhodnout o událostech, které nikdo jak kdyby nechtěl vlastně dovést do těch důsledků. To znamená, máme tady situaci, kdy nikdo z nich nechce válku, to znamená, Hitler předpokládá, že to ještě získá jako kdyby bez války,
ti dva pánové rozhodně nechtějí válku, který představují Brity a Francouzi, protože nechtějí kvůli nějaké zbytečné země do války. No a Stalin tam, který jako přichází, který tam samozřejmě nemá co dělat, tak je tam jak kdyby jako, já bych tam chtěl být taky u toho, když se tady něco zásadního děje. Ta otázka ještě tady je, ta otázka by mohla být ještě, jestli ten karikaturista třeba je zaujatý, nebo je, zaujatý, objektivní, to znamená, jestli tam je nějaká objektivita, ale to už můžeme nechat spíš jako na úvahu třeba pro vás na domácí úkol, ale to hlavní jsme tady jako vyrozuměli, to znamená, je tady to zásadní událost, kdy se rozhoduje o tom, jestli bude válka nebo nebude válka a jak to dál bude pokračovat. To, co tomu předcházelo, je asi to nejzajímavější a to je to, že, a tady bych použil teďka tu možnost, že využiju toho, že do toho slajdu hned přidám ještě jeden slide. V Jamboardu je možné jednoduše přidávat další slajdy, obrázky, tvořit nové výstupy přímo během hodiny. Výborně. A teďka vám tady dám jeden takový jako zajímavý text, který vidíte, že co to je za obrázek? Můžu se zeptat, tentokrát se zkusím zeptat Jitky, co to máme za obrázek? Tak, je to nejspíš obrázek z nějakých novin, z Českého slova, z časopisu novin, o mobilizaci. O mobilizaci, přesně tak. Dokázal byste uhádnout, z jakého roku? Předpokládám rok 39. 38, jsme v roce 38, to už bychom byli ve válce, když to bylo 39. Tak, a je tam dokonce přesné datum. Jestli to můžete si trošku zvětšit, tak ono to jde. Tam 24. září, to znamená těsně před celou těmi našimi událostmi, o kterých se bavíme. Já vás poprosím, Jitko, jestli byste nám to přečetla, to, co dokážete přečíst, ten úvod. Ano, já se jenom překliknu. České slovo mobilizace. Prezident Československé republiky dr. Edvard Beneš nařídil mobilizaci československé branné moci. Občané, přečtěte si ihned vyhlášku o mobilizaci a všechny pokyny a rozkazy. Nech žije svobodné Československo. Tak, no a tady krásně vidíme to vlastně, proč vlastně byl tak velký strach. Československo tady vidíte, bylo rozhodnuto za každou cenu se bránit. Opravdu za každou cenu. Vidíte, že tady máme i nějaké, že Francie ještě slibuje nějakou vojenskou pomoc, že tady ještě je jak kdyby nějaká záchrana, ale když se podíváme na, dejme tomu, jiné noviny, které si dáme tady hned vedle, které si tady můžeme přidat, které je taktéž z českého slova a práce s českým slovem je úplně nádherná, tak tady vidíte vlastně z podobného týdne a tady už vidíte takovou jako trošičku na druhou stranu nejistotu. Vlastní spojenci nám diktovali jako poraženým. To znamená, že máme tady na jednu stranu obrovské odhodlání a na druhou stranu obrovský strach z toho, co bude následovat. To znamená, že tady je nějaká jako nejistota z toho, jestli Francie a Anglie přijdou na pomoc. No a to, co jsme právě viděli, tak vlastně je to, co vlastně bude následovat, a to je ten celý ten Mnichov a celá ta situace kolem toho, co se tam odehraje. Když teďka se přesunete na stránku číslo 3, vás teďka poprosím, když jste přišli na stránku číslo 3, tak tady vidíte přepis toho dokumentu. Ten dokument je potřeba říct, není nějak významný, on není nějak ani hezky jako napsaný, prostě je to čistě úřednický dokument, kde vidíte celou tu dohodu. Počkejte, já si jenom vezmu si zvýrazňovač s dovolením. Tak, doufám, že to uvidíte pěkně. Díky jednotlivým nástrojům Jamboardu můžete během hodiny zvýrazňovat části obrázku nebo textu, dopisovat vlastní text či jinak vstupovat do online tabule. A když se podíváte na ten dokument, on má nějakých 8 bodů a každý ten bod vlastně jenom nám připomíná jednoduchou věc. Tady, omlouvám se, to jsem až moc agresivní. Tak já to tady vymažu. Tak měli byste vidět, že tam něco kreslím. Tak, tentokrát doufám, že už nemám stále zvýrazňovač, omlouvám se. Ne, tak, už to mám. Špatnou propisku. Tak, tady můžeme vidět jednu zásadní věc. A to je to, že
tady máme ty státy, které, to znamená Německo, Spojené království, Francie a Itálie. Zároveň tady máme ty jejich podpisy, to znamená, že na konci opravdu v tom originálu viděli bychom podpisy Hitler, Daladier, Mussolini, Chamberlain a máme tady to, co vlastně je celé o tom Mnichovu. To znamená, bude se tady někde jednat o tom, že Československo musí něco udělat. Já teďka, kdybych vás tady nechal s tím pracovat, já vás poprosím, kdybyste teďka opravdu to zkusili rychle proletět a kdyby dokázal co nejrychleji z vás někdo říct, který ten z těch bodů je ten nejzásadnější. To znamená, poprosím, kdybyste zkusili ve 2 minutách rychle si to proletět očima a říct mi, který ten bod je nejzásadnější z těch 8. Asi to postupné obsazování. Tak, ten bod číslo 4, přesně tak. Ten bod číslo 4 je opravdu ten, který pro nás je to je hlavní. Postupné obsazení převážně německého území. Ano, ten bod číslo 4 se odhadlo úplně přesně. To je to nejtragičtější. To znamená, je tady přesně řečeno převážně německého území a oddíl započne a je tady napsané i datum. To znamená, že vidíte, že v jednom týdnu nám vlastně bude postupně vyklizeno celé to území, které je z nějakého důvodu označeno jako převážně území německé. Tak, super. Jinak sami vidíte, že ta dohoda je taková opravdu, jako není to žádný nějaký zázračný dokument, je to jako opravdu úřední dokument, který ale ve svém důsledku znamenal to, co vlastně vidíte když se přetočte na straně číslo 4, přijdete na další stranu, na 4, který znamenal tady tyhle ztráty. No a jaké ztráty a proč vlastně tohle území, to už si necháme teďka na jinou aktivitu a já vás poprosím, kdybyste opět šli do učebny Google a na učebně Google máte přidaný, já doufám, že ho tam máme přidaný, jmenuje se to HistoryLab. HistoryLab je česká webová aplikace pro práci s historickými prameny v dějepise se zaměřením na historii 20. století. Je to aktivita HistoryLabu, která vlastně bude nám odpovídat, jaké území a proč toto území bylo odejmuto. Tady vidíte tu aktivitu. Pro potřeby toho nahrávání já to budu proklikávat jak kdyby s váma, nebo sám to budu proklikávat, budu to dělat tu aktivitu taktéž a jak říkám, stačí vám 5 až 10 minut, takže teďka vás nechám chvilku pracovat. Já teda s dovolením bych byl rád, kdybychom teďka společnými silami vlastně si prohlédli to cvičení. Já teda využiju toho, že tady mám před sebou práci od Šárky. Máme tady Šárku? Ano. Šárka může mluvit. Tak, já se teďka zeptám, protože vy jste tady vyznačila 3 základní věci, které jste jak kdyby zvýšila, a to je podíl pracujících, podíl německého obyvatelstva a československého upevnění. Jste dala jakože 3 největší. Já se zeptám, proč jste nedala ten podíl věřících? Já jsem si opravdu tam nebyla úplně jistá, jestli to bylo jakoby důležité pro to vlastně, aby ta území bylo jakoby odtrženo. A zeptám se ještě ani podíl polského obyvatelstva? To mi taky nepřišlo jako důležité. A z jakého důvodu? Tak protože vlastně se jednalo převážně o odtržení německého obyvatelstva. Tak, přesně tak. Jedná se to v čistého německého obyvatelstva a celá ta aktivita, vlastně my přeskočíme ten text Mnichovské dohody. Já s dovolením si ho dovolím přeskočit, protože trošku nás tlačí čas a už jsme se k tomu textu věnovali, tak spíše se budu věnovat tady opravdu těm mapám, které jsou opravdu geniální. A vy jste tady úplně správně, já jsem se teďka mezi tím, než jsem tady tohle prohlídl, jsem se díval na 3-4 práce a úplně všichni jste, ty, které jsem prohlídl, měli správně řečeno, že ta první mapa rozhodně neměla vliv na vymezení záboru. Když se podívám, mohlo mít vliv na vymezení záboru. Tohle je mapa, která se ukazuje podíl průmyslu a tady krásně vidíte na téhle mapě, že opravdu veškerý ten průmysl, týká se to zejména lehkého průmyslu, to znamená, nebyl to primárně těžký, ale lehký průmysl tady v tomhle pohraničí, který byl vlastně tímhle jednoduchým vlastně způsobem zabrán a krásně se to dá tady ukázat vlastně i na příkladu vlastně území, ze kterého pocházím vlastně tady já, který je náš gymnázium, to znamená, já jsem tady z Příbora, z Masarykovy gymnázia a ten zábor, který byl, tak byl veden i Příborem, přičemž
Příbor rozhodně nebyl německé město. Příbor bylo většinově české město, bylo to obyvatelé, vlastně tady žili většinou Češi, přesto byl zabrán, protože příborský průmysl, který byl lehký, bylo tu spousta textilních továren, nakonec podlehli. Úplně stejný příklad je vedlejší město, které je Kopřivnice, v té době ještě vesnice, a u Kopřivnice dokázal by někdo odhadnout proč, když se bavíme o průmyslu? A zeptám se, zase se zkusím zeptat cíleně, tentokrát se zkusím zeptat Vlaďky. Vlaďky jsem se už ptal, pardon. Ludmily se zkusím zeptat. Průmysl, proč? Proč zrovna třeba, já jsem tady zmínil jedno město, a to je Kopřivnice, jestli byste věděla, proč. Tatra, jasně. No, Tatra. takže tam jsou ty vojenský všechny možný okamžitě předělatelný na novou vojenskou sílu. Tam to nebyla jenom ta Tatrovka, že jo, tam to bylo. Takže tady krásně vidíte, že opravdu tohle mělo zásadní vliv na určování těch hranic. To znamená průmysl, a v našem případě, kdy já tady popisuju náš region, to znamená Nový Jičín, který mimochodem je německé, ale Kopřivnice a Příbor rozhodně jsou české a Štramberk taky český, takže všechny tyhle 3 města, které se vlastně nachází tady v severní Moravě, byly zabrány přesto, že jsou české. To znamená, nemusel tam mít nutně vliv tak zásadní třeba jenom tady tohle, což mělo samozřejmě zásadní vliv, ale i tohle, i tahle mapa, ta druhá mapa měla vliv při určování, co ještě bude zabráno a co je nebude zabráno. Přestože úplně explicitně ta Mnichovská dohoda o tom, jak jste sami četli, nehovoří, protože tam hovoří pouze o německém obyvatelstvu. Tady věřící jste krásně odhadli, pardon, omlouvám se. Ne, já jsem ještě chtěla říct, že tam je to krásně vidět na té Plzni, že jo? Ano, přesně tak, perfektně, tak to jste odhadla úplně perfektně. Tak, věřící, jasné, to nemělo vůbec žádný vliv, to je celkem pochopitelné, a podíl polského obyvatelstva taktéž nemá vliv, protože Polsko si se svými nároky přijde až později. No a co s tou poslední mapou? To je takové trošku složité. Co s tím? To jsou československé opevnění. Má k tomu někdo nějaký nápad? Ptám se, protože já teďka nevidím u vás úplně všechny, tím, že tady sdílím. Se zkusím zeptat tentokrát Romany. No, já jsem tam dala, že by mohlo mít vliv, protože tím, že vlastně zabral ty pohraniční pevnosti, hlavně tady u nás na severu, tak jako krásně nám zabral tu dobře vybudovanou linii obranou. Bylo to tady a nebylo to obsaženo i v té Mnichovské dohodě ohledně těch pevností? No, to tam bylo obsažené, že to nesmíme nějakým způsobem zničit, že to musíme předat neporušený. Výborně. Takže částečně to bylo v Mnichovské dohodě obsaženo. To znamená, že nemáme nic ničit, takže tady bychom mohli ještě přidat obojí možná, ale částečně to jako úplně nemuselo mít zásadní vliv. Bylo tam řečeno, že obsaženo v Mnichovské dohodě bylo, ale nebylo to úplně, jako bych řekl, úplně tak jako zásadní, protože vidíte, že ty opevnění zasahovaly i mnohem dál, takže jednalo se o ty severní, ale to tady je správně řečeno, obsaženo v Mnichovské dohodě. Perfekt. Super. Tahle aktivita je taková jako dobře jako rozhýbací, to znamená, doufám, že se vám líbila. Ta historie má spoustu aktivit, na Mnichov ještě by byla jedna krásná, ale se posunu s vaším svolením dál. Tak, když se bavíme o Mnichovu, já vás tady poprosím zpátky, abyste se podívali na zase do toho mýtu, tak abych mohl prezentovat. Tak, to, co jsme si teďka ukázali, je přesně ty ztráty a měli byste vidět, doufám, že vidíte zase můj Jamboard, to znamená to, co krásně vidíme, to znamená, vidíme přes celkovou tu ztrátu, vidíte sami, že tady nějakých 30% území, omlouvám se, někdo se nám tady hlásí. Povídejte. Nehlásí se nikdo? Ne, pardon, někdo něco píše. To se nedá nic dělat. Chápu. Tak, a to, co tam nebylo ani jednou zmíněno, a to, co bych tady mohl já zase přidat, je tohle velmi zásadní. A to, co tady bohužel na tom obrázku, tak to není znázorněné, a to je to, že tady teďka si se mi to podaří nakreslit pěkně, tady nám něco vede. Já jsem to asi nakreslil úplně pěkně, ale předpokládám, že možná někteří to pochopí, co jsem tady nakreslil. Dokázal by mi někdo říct, co tu tma vede? Hlavní železniční tah. Hlavní železniční tah, přesně tak. A on bohužel vede přesně tady tím černým územím, který jsem nakreslil. To znamená, vede směrem Praha, Olomouc,
Ostrava, Bohumín a tady krásně vidíte, že vlastně celý ten železniční tak jsme vlastně takhle jednoduše ztratili a jediné spojení se Slovenskem, vlastně tady tím se nám vlastně tady zrušilo a v té chvíli má Československo obrovský problém, protože nejen, že ztrácí průmysl, který tady vidíte, veškerý průmysl jsme si tady nakreslili, že byl tady, se omlouvám, je dneska zrovna jak naschvál, dneska blbne tuška na psaní na displeji, takže se moc omlouvám, ale sami vidíte, že prostě i ten železniční tah. Jinak tady podíl obyvatelstva a tak dále, to se k tomu dál věnovat nebudu, protože bych chtěl ještě vám ukázat jednu poslední aktivitu a to je věc, kterou jsem asi ještě nestihl přesunout na učebnu Google, to znamená, já vás poprosím, kdybyste zase najeli tu učebnu Google a já tam hnedka nahraju úkol a nám tady ještě někdo něco píše zajímavého. Ludmila se hlásí. Já jsem jenom chtěla podotknout, že na té mapce je hezky vidět, že nám zabrali i ty doly a všechny tyhle ty věci, které my jsme strašně potřebovali. Takže krom toho snížení prakticky o půlku těch železničních dopravních cest, že je to tam jako hezky vidět takhle. Takže jsme přišli hlavně o ty zásoby a vůbec o to, abychom my nemohli nic vyrábět, takže jsme se stali jako bezmocný hodně. Mm-hmm. Jo, to jste řekla úplně naprosto přesně. A vlastně celá i tady tenhle slide nebo ten obrázek ukazuje i počty lidí, kteří nějakým způsobem byli někde ztraceni nebo kteří nějakým způsobem byli, dejme tomu, to nové národnostní složení po Mnichovu, ale vidíte i v celkovou ztrátu obyvatel. No a to, k čemu vlastně přecházím ke třetí aktivitě, a to je to, že vlastně rok 1938 a Mnichovská dohoda vyvolala obrovský transfer obyvatel. Ale obrovský transfer obyvatel, myšleno z pohraničí, se začalo stěhovat, nebo bylo spíše vyhnáno obrovské množství Čechů, kteří byli nuceni se vystěhovat vlastně do toho vnitrozemí, do toho oblasti toho zbytku, které se označuje někdy malá, ale naše. A málo kdo si, dejme tomu, uvědomuje, že vlastně některé fotografie, nebo existuje obrovské množství fotografií, které dokumentují tento odsun. Tak, měli byste tady vidět aktivitu, která se jmenuje Padlet. Pro ty z vás, kteří s tím Padletem ještě třeba nepracovali, je to taková jako digitální nástěnka, to znamená, vás poprosím, abyste tu digitální nástěnku otevřeli. A vaším úkolem teďka bude úplně jednoduchý, já vás poprosím, a to přiřazování je strašně jednoduché, protože v pravém dolním rohu je takové tlačítko plus. A já vás poprosím, abyste přidali co nejvíce fotografií, které najdete na internetu, co nejvíce, omlouvám se, jednu fotografii, která se týká právě vyhnání českého obyvatelstva. Přesně jsem tady napsal, na internetu nalezní fotografii z odsunu českého obyvatelstva z pohraničí. A po případě, pokud vám tohle bude dělat problém, tak na internetu najděte fotografii, která naopak dokumentuje příjezd těch okupačních jednotek po Mnichovu. To znamená těch, které vlastně Němci vítali jako zachránce a osvoboditele. A byl bych rád, kdybychom si teďka v závěru udělali teďka takovou společnou nástěnku, která bude dokumentovat ty události kolem roku 1938, to znamená odsunu po případě příjezdu okupačních jednotek, nebo chcete-li z pohledu Němců, tak samozřejmě aspoň to byly osvobozenecké jednotky. Pro ty, kteří se s tím nepracovali, úplně jednoduché, v pravém dolním rohu je tlačítko plus. Tady napíšete, tady vyberete, že chcete nahrát fotografii a tu fotografii, kterou najdete na internetu. To znamená, já vás poprosím, abyste našli nějakou fotografii, uložili a, co je důležité, té fotografii poprosím vás, abyste přidali nějaký popisek a vaše jméno. Teď vás poprosím, kdybyste si v závěru udělali vlastně takovou nástěnku, která bude dokumentovat ten odsun českého obyvatelstva. A poprosím teda, připomínám, do toho popisku dejte vaše jméno. Tak už tady vidím, že tady máme spoustu lidí. Super. Petro, děkuji. Děkuji ti. Pokud najdete i odkud ta fotografie je, tak což je samozřejmě lepší. A ještě by bylo hezčí, kdybyste našli třeba z vašeho města. Já, jelikož jsem z Nového Jičína, tak si tady dám pěkně příchod německého obyvatelstva, německé armády. Příchod německé armády do Nového Jičína. Tak,
Super, super, máme to moc pěkné. Tak, no a sami vidíte, asi s tím takhle můžu tady pohrát, trošku si to seřadím. Tak, no a výborně, už tady máme moc pěkných obrázků. Tím, že tady jsme každý z jiné lokace, tak super, že tady vidím z Jeseníky, nějaké pohraničí. Tady máme něco z Vilznova nádraží. Tady to u té fotky super nejsem jistý, jestli to je příjezd Němců, že to vypadá jako československá armáda do toho Jeseníku, ale něco tam, víš, jak od hvězd. Tak, super. Já mám pocit, že náš čas se nachýlil a já to teda jenom zrekapituluji. Ukázali jsme si, protože máme za sebou dokonce víc než 50 minut, takže ukázali jsme si takové úplně 3 jednoduché věci, které vlastně, nebo 4 vlastně věci, které během té distanční výuky zásadně používám, nebo při jakékoliv takové výuce se dá použít, a nejenom při distanční, tady to je důležité. A to je v prvé řadě veškerou věc vlastně dělat přes učebnu Google, to znamená veškeré ty věci, které jsem vám tady mohl sdílet vždycky přes učebnu Google, to znamená veškeré ty úkoly postupně nahazovat do učebny Google. Druhou věc je používat Jamboard, to znamená, viděli jste sami, že já, když jsem tam prostě potřeboval přihodit jednu fotografii z novin, tak jsem tam jenom skopíroval tu fotografii z novin a hned jsem se k tomu mohl věnovat. Omlouvám se za tu tušku, že mi dneska moc nefunguje, takže jsem do toho tak nemohl psát, jak jsem já zvyklý běžně. Takže jsem byl trošku limitován. Třetí věc je ta, že jsme využili ještě v rámci toho Jamboardu, což je to prostředí v rámci Google Meetu, kde můžete do tabulí kreslit karikaturu a zkoušeli nějaký rozbor té karikatury. Přičemž připomínám, že u karikatura nikdy nemá správnou odpověď. Je opravdu o to, že člověk se zamýšlí nad tím, co ta karikatura ukazuje. Následně jsme si ukázali úplně jednoduchou aktivitu v History Labu, která, i když ukazuje, že by třeba měla být na 20 minut, tak by se to zvládli krásně za 5 až 10 minut vyplnit a ukázat si to zásadní, co se znamenal ten Mnichov. Přečetli jsme si tu částečně Mnichovskou dohodu a na závěr jsme si udělali nástěnku, která dokumentuje odsun toho německého obyvatelstva, odsun českého obyvatelstva a příjezd německé armády.